And I don't see once again. Pedrův život v kostce vám přináší herní monitory BenQ, nové energiťáky Big Show, internetový obchod CZC, herní periférie Geeks Gaming, vyladěné sestavy Links Grunex a herní notebooky MSI. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft z mapy Cube Survival tady na Grunexu. A v dnešním díle se vydáme zpátky do Netheru, a to z jednoho jednoduchého důvodu, protože tam chci získat jeden z Blaze, takovou tu blbost, Blaze Rod, díky kterému si postavíme Brewing Stand, díky kterému budeme moct vyrábět pojišny, protože, jak tam někdo psal v minulém díle, tak jsem ťuňťa, no. Nebo respektive v komentářích v minulém díle, tak jsem strašně ťuňťa. Já prostě nějak nestíhám sledovat ty změny. Tam někdo psal, vsadím se, že Pedro má nahráno nějakých 1000 hodin a něco tam psal a že neví, že se kraftí něco tak a tak a že neví, že se dělá něco tak a tak. Amen, souhlasím, je to pravda. A někdo tam psal, že se vsadí, že v příštím díle bude Pedro hledat hodinu nedrvarty, než zjistí, že vlastně nedrvarty vůbec nepotřebuje. A hle, ona to je pravda. Já nedrvarty lidi vůbec nepotřebuju. Já normálně nepotřebuju nedrvarty, co se to děje jako? Co se to stalo prostě? Nedrvarty fakt nejsou potřeba normálně. To si ze mě děláte normálně šouvky, ne? Počkej. Takže, to je zrada samozřejmě, to je zrada, která na mě byla přichystaná. A ono normálně můžete vyrobit potion, aniž byste dělali awkward potion nebo něco takového. Normálně regulérně do vodní, jakoby do té lahvičky s vodou normálně fláknete to fermentovaný spider eye. A máte vystaráno a mám tady nějaký houby a já tady nemám houby. A já tady mám tu správnou houbu. Takže já to stejně nebudu moc udělat ještě zatím. Ale podle mě oni by mohli růst v nedru, anebo doufám, že jsem žádnou nestratil. To by bylo docela nemilé, Emile. No, to by bylo nemilé. No tak každopádně, takhle. My stoprocentně, to se mi hodí tohle, to se mi líbí. Rotten Flesh si můžu nechat, ale možná si spíš místo toho vezmu nějaký kvalitnější papání. Jasně, takhle. Tak. Nějaký to Golden Apple bych si mohl vzít, minimálně jedno to enchantovaný. Brnko mám, všechno mám, luk bych si mohl vzít. Luk jeden se šípkem. Tady bych si mohl vzít tenhle, mohl bych si vzít aspoň pár šípů, jenom tak jako na základní odhánění potvůrek. Fú, a jdeme zpátky do nedru, jinak kdyby vám přišlo, že s ním trošku jinak, nebo nějak, počkej, já si vezmu ještě jeden meč, nebo občas u něj mám neplánovaný střih, tak to jsem si potřeboval zakašlat jako zrovna teď. Výborně, takže, co jsem to chtěl, jo, meč ještě jeden nějaký. No já tady mám jenom kamenej, ten bych úplně jako neupřednostnil, takže já si tady si možná udělám diamantový meč, když už jdu takhle do plnejch, tak si udělám regulérně diamantový meč. Pojď sem diamantová meč, nemám ho tady nikde náhodou, někde skovaný nebo něco takového. Tak kámo, diamantový meč máme. Ještě bych mohl udělat něco, mohl bych si nějak enchantovat ten luk, jo, nemohl. A nějakou knížku tady mám, ještě, ve vzácnejch, jasně, nemám. OK, tak jo, bude nám muset stačit to, co máme. Ale to by mohlo stačit, si myslím, to by mohlo stačit, uvidíme. Já jsem tam minule seknul do těch pigmenů, to si moc dobře pamatuju, a to nikdy není dobrý, to jsem možná vůbec neměl dělat. Někdo mi tam radil nějaký tajný vchod, jsem se tak jako dušoval, že ho nepoužiju, ale teď mě možná hned někdo zabije, tady. Nezabije, dobrý je to, dobrý, tak výborně. Tady to vypadá, že žiju. Já se radši pro jistotu bojím. Tak, glowstone se hodí 100%, ten bereme, tak, to je vončo, jeden si tady necháme, jo, pozor, tady možná bude nějaký ten daný vchod, zkusíme to tady. Aha, že bychom to vzali jako tudy. Co? Chlapi, dámy a páni, nevyleze tady na mě něco. Dobře, Pedrouši, jsem hrozně tajnej. Ale tady jsou, jasně. Jasně. Nazdar, chlapi. Čus. Umřete. Hele, ty na mě naštvaný nejsou, ale ty zombíci. Takže to bych jako úplně nemusel. Jasně, tak už jsou. Dobrý, no. Tak už jsem to zase nevychytal, výborně, jasně. Tak vás tady všechny teď musím pozabíjet, což není úplně příjemný.
A on tam bude nějaký spawner, tak počkej, jak já to nomé beru tudy. Máme problém, máme problém, máme problém, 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 ne. Pedro, proč to děláš? Pedro, proč to děláš? Prostě nemůžeš mi to vysvětlit, Pedrouši? To je ještě něco. Jo, je. Ty kráso, Pedro, tak jsi hrozný, no nic. Blaze. Tak my máme ultra štěstí. Blazíčku. Jsi tady? Tak ten je na mě hodně naštvaný, tenhle týpek. Ty kráso. Lidi, já se na mé jeliman obecný. Já se na mé jeliman, je tam ještě něco. Ach jo ne, tak pojď sem, tě můžu sejmout. Ty kráso, Pedrouši, no mé, ty si. No. Ale necháme to bez komentáře, Pedro. Necháme to no mé dneska bez komentáře, protože to bych si za rámeček nedal, normálně. To bych si za... Ještě bych se mohl taky najíst třeba. Ach jo, tak dneska to je ultra fail zatím, ultra fail, tak třeba se to nějak zlomí v postupem času, tak. Takhle tady by to mohlo jít, doufejme. Tak to. Tak kde je ten blazík? Tady byl blaze, já jsem ho viděl. Já jsem ho viděl! Chlapci, co vy dva, vy jste na mě asi nebyli naštvaný, co? Už jste, co? Ach jo, Pedroušku. No. Hej, ale vpadá z nich úplně strašně golden nuggetů, jakoby. Tolik podle mě normálně vůbec nepadá, jako. Tolik podle mě normálně vůbec nemůže padat. Ty kráso, ty zlatý meče tady. Já budu normálně používat zlatý meče. Co, ty se hodí, že jo? To je docela dobrý damage podle mě, nebo ne? Tak vypadá to, že ne ani tak. Ale ten blaze mi štve normálně, tady byl 100% blaze. Tak, nazdar. Posouváme se. Tak, pojď. Kámo. Bereme dalšího. Nazdar. No dobře. Tak, tebe taky sejmu. Tebe taky, chlapče. Dobrý je to, dobrý, už se dostám do tempa, tak. No jasně, tak tebe určitě vůbec nepotřebuju. Tady mít. Tebe radši taky ne, tak děkuji. Nazdar chlapci, takhle, levelovat tady můžeme krásně, jako to je sice dobrý, ale zatím jsme se nepohnuli z místa, takže dneska je můj cíl Blaze Rod a ideálně nějakou tu houbu ulovit, pokud ji neulovíme, tak jsme totálně v loji teda. A je tady Blaze. Jej, dej mi Blaze Rod. Nedal jo, nedal jsi mi Blaze Rod. Až takhle ty na mě budeš zlej. Super. Ach jo, tak Blaze Rod mi nedal a jednoho Blaze máme down. Mně tam bude určitě Blaze Rod někde. Teda Blaze Rod, Blaze Spawner. Ty kráso, hej lidi. Dneska normálně. Ach jo. Pojď sem, pojď. Pojď sem ty kluku. Já tě umlátím jabkem, pojď. Pojďte se chlapi, já vás umlátím jabkem. Dneska se prostě dostaneme k tomu spawneru a ten spawner prostě zničíme. To je prostě můj cíl dneska. Tak. Co čumíte, to čumíte, co? Pedro to zase zva... Nech mě. Pedro to zase zvládnul, to je ono. Kámo, tak tady je gáz dokonce. Ohohohoho! A ještě tady máme jiný frajery, nice. Čau chlapi. Nech mě. Dobře, tady to není ideální. Tak, co takhle? No jo, nice. Pedro, takhle, tohle to není úplně odvážný, jo, co tady předvádíš, ale na to se historie neptá. Historie se ptá jenom na to, dohrál Pedro tuto mapu? O, ano, dohrál. Nazdar, chlapci. Dobrý den, chlapci. Jak se máte? Ty koule, jak mají ty koule. Jasně. Někdo trefil něčím, čím se mi vůbec nelíbí a teď nevidím. Ty krásy lidi, hej, normálně, ale tak. Tak dost. Konec hry, konec srandy, umři. Tak, jdeme tudy. Musíme se trošku posunout, jít k tomu štěstíčku trošku naproti, nazdar, tebe úplně jako nepotřebujeme tady. Aha. Si já štranu, že tady je jako další. Tady je jako další takhle místo, jo. A ty na mě asi naštvaný nejsou tyhle frajeři, ale jestli... se mi vůbec nelíbí tady. Mně se to vůbec nelíbí. Jo, tak tenhle ten rozhodně. Tím pádem budou i tady ty, co?
Ach jo. Ty kráso. Tak to se jako nedivím, že tady, jako tady to je ultra těžký, ale... Tak to bych odkopat úplně nemusel. Nazdar, kluci. Jak se máte? Jo, on je tady spawnerek na vás, aha. Aha, hoši. Tak to není dobrý úplně. Ale level už máme 27. Vás bych potřeboval trošku jako poupravit teda s dovolením. Což znamená, já půjdu teďkon trošku takhle. Že ne, to není dobrý. Tak to. Ne, sem nemůže teďkon pořád. Tak to je fajn. Jasně, tady jdou spodem. Ty kráso. Ty vogo, tak to je. Čus. Dobrej. Dobrý den. Ty, tady to je ultra těžký, ale. Tak tady to já se svým stylem budu vyzabíjet ještě hodinu. Jako, takhle, můžu udělat ještě jinou formu. Jakoby, a to tu. No. Že... no, že prostě... že se prostě slíknu a celý to tady proběhnu a... prostě nějak... Nechte mě už bejt normálně. Nechte mě bejt už všichni tady. Tak sem nechte mě bejt. Ty jadada, pojď sem blizíčku. Umři. Ty kráso. Ach jo ne. Dobrý, tady můžu odkopnout. Tady taky můžu odkopnout. Tak to je hodně špatný dneska, no mé ultra vyfejlený díl, ty kráso. Na moji obranu ono to není zas taká sranda teda. Tady si vezmu tebe, chlapče. Zlatý meč jako není úplně výkonej. Hej, ale tak tady to je ultra těžký. Chlapi, hele, já si vás takhle obejdu jako tudy, jestli vám to nebude vadit. Ať vidím, jak to tady je. Jak to tady funguje. Tak, pojďte. Nazdar. Dobrý den. Celý den. To zase budu takhle posouvat se, jo, teďkon mi chcete říct. Jasně, budu. OK. Dobře, udělám nějaký cut a posunu se aspoň na to místo, kde jsem byl. Pozitivně je, že tady mám blaze a zabil jsem ho. A teď uvidíme, jestli z něj něco vypadlo. Nech mě ty. Jasně, Pedro, zase zahoď meč, to je v pohodě, to je chytrý. To děláš často, viď? Je tam podle mě Blazerot, nebo ne? Se mi to zdálo jenom. Nebo se mi to jenom zdálo? Zdálo se mi to Blazerody. Oh yeah! Oh yes! Prosím, nejsou tady taky žádný. To zda není pravda, jako. Počkej, ale Blazerot si tady teda uklidím, o ten už jako přijít nechci úplně. O to zlato bych taky jako nemusel úplně přijít, tak jdem. Takhle, ono by se mi nelíbilo, ani kdybych přišel o to ostatní, co tady mám s sebou, ale dejme tomu, že bychom to mohli postrádat. Tak to. Tady je to čistý, jo, zatím. Se budu radši posouvat hodně opatrně lidi, protože je to tady ultra nebezpečný, tak výborně. Za chvíli budeme už na místě, kde se mi bude líbit. Ne, tak tady se mi líbit nebude. Tak umři. Můžeš umřít. Děkuju. Fúha. Tak takhle. To je ono, kámo, to je ono. To se mi líbí takhle, tak pojď. To je skvělý, takhle to je skvělý. Tak, takhle se mi to líbí. Takhle se mi to líbí, to je vončo, Pedroušku. Tak, tady pěkně uděláme čistku. Nazdar. Bejku. A jdeme. Tady máme tyhle ty fréry. Tak jdeme rovně. Aha. Nazdar, kluci. Co se tady děje? Nazdar, chlapi. Tady se mi nelíbí. Ale frér po mně jde. Jasně. OK. To není ideální. Co se stane tady? Jasně. Čus. Mazej. Chlapci, vás taky nechci. Ty tak ale tady to je ale ultra drsný normálně. To snad jako až není normální, ne? Co se tady děje? To se mi vůbec nelíbí.
Defeat the master of the house in the name of... Ty kráso. Tady je někde ten spawner. Oh yeah. Oh yeah. Jeden spawner down. Krásně, Pedroušku. To jsem chtěl. Tak, co je tady? Co je to tady za bordel? Ohoho. Jasně, tam bude spawner na ghast, na ty. Chápu. Oh, frajer, jak mě trefil, ne? Takhle, jeden spawner už máme zničený, což není vůbec špatný. Což není vůbec špatný. Jeden spawner je dobrý, každý spawner je dobrý. Tak, chlapi. Držte se tady. Jak to vypadá tady potom dál? Nazdar. Nazdar! Nechte mě. Tak vy umřete. Tady to radši takhle zadělám, ať mám klid prostě z jedné plochy. No zase ten... Ghast, jeden blbej pitomej. Čau. Mohl bych? A tamhle je další spawner, hele. Tamhle je další spawner. Tak hej, tak to jsem si moc věřil, jako proběhnou tohle na hulváta. Není zas taková sranda asi, jako. Veď? Ještě tady jsou, jasně. Jasně, i tyhle ty potvůrky tady budou, no pojďte na mě, ne, kluci. Ty krás, už mlátím rukou. Si ze mě děláte normálně. Tak tady to je ale hustý. Tak tady to je ultra hustý, tady to nebude jen tak. Ty brďo. Jako nejmu, no možná já bych to měl fakt jako proběhnout s tím. S tím diamantovým vybavením. Jako když na mě teďko nejsou naštvaný ty, tyhle ty fréři. Tak možná do něj vůbec nemusel jako sekat teďkon. Možná nebylo vůbec špatný. Jít někam jako pryč. Tak jo lidi, já si myslím, že dneska nejsem nalazený na tu správnou zabijáckou náladu. Takže to radši pro dnešek nechám tady v nedru. Půjdu pryč, zbaběle zdrhnu a uteču do bezpečí svojí základny a tady v poklidu budu hledat houby, které podle mě tady přece někde musí být ty houby jako. Tady máme všechno, takhle, ty tam podle mě budou někde v tom nedru, no prostě. Já se ještě zajdu podívat do nějakých ostatních biomů. Podívám se pořádně, jestli jsem jí tam někde nezašantročil v ostatních bednách. A když tak minimálně bychom zkusili vyrobit nějaký pojištěn, respektive můžeme splnit další úkol, to můžeme udělat jako hned. Když si tady vezmu pěkně takhle cobblestony, dám si nad to ten blaze rod, tak tady mám brewing stand, díky kterému, tak můžu plácnout sem, výborně. Tak mám tady nějaký sklo někde, třeba, by se mi líbilo, 1, 2, 3. Tak, super, uděláme si tady, protože my máme v úkolu vytvoř a vypij nějakou, jakoby nějaký nápoj. A my nějaký nápoj vytvoříme úplně ultra jednoduše. A to sice takhle, že to normálně regulérně dáme tady do toho. A já mě by se líbil ten weakness teda, no. Ale my v podstatě můžeme udělat, jako vytvořit nápoj i třeba z redstoneu, i když redstone je takový docela zboží, který není obnovitelný, no. Bych to mohl možná udělat něco. A já tady nic redstoneho stavět nebudu, tak pojď, uděláme si redstoneový nápoj. A já mezi tím jdu prozkoumat ty ostatní bedny. Ale to teda nevím, jak ten nether vyřeším, protože je docela těžký. Tak tady určitě není nic. Tak a tady ještě jenom to prohlídnu a to mi řekni, že tady je jenom tahle ta mushroom. Ona určitě bude, oni určitě to vymysleli, takže ona bude určitě tam, no, v tom nedru. Tak a tady máme mundane potion, kterou když vypiju teďkon, tak budu úplně v pohodě, já ji nevypiju, no jo, já ji vypiju. Vytvořili jsme a vypili jsme lahvičku, takže jsme úplně v klídku. Baby. Tuhle tu tam můžeme vrátit a normálně i z té water bottle, normálně z týhletý vodní, můžeme v pohodičce vytvořit, úplně ultra v pohodě, vytvořit to, co potřebujeme. A to sice nápoj, no, Potion of Weakness, zlatý jabka máme a tím pádem můžeme přeměnit vlastně villagera na zombie villagera na normálního villagera, ale potřebuji teďko nutně, ale opravdu nutně najít tu houbu. A to jako by mi zajímalo, kde ji najdu, lidi. A jestli jsem ji tady někde přehlídnul, nebo jestli jsem ji tady někde odkopnul a nechal ji despawnout, tak bych si na mě nafackoval. Veď ty krávo jedno, tak achievement. Protože to je jako nejdůležitější věc, kterou já tady potřebuji. A jestli ji nemám, tak jsme totálně v loji. Jestli ji nemám, tak jsme totálně úplně jednoznačně v loji. A vypadá to zle, já se ještě půjdu podívat do jednoho biomu. I když mohla by se mi spawnout čarodejnice ještě další jakoby je varianta, že by se mi mohla spawnout čarodejnice,
Tu bych mohl zabít, teoreticky by z ní to, si nejsem jako jistý, jestli neříkám něco ultra špatně, z ní by mohla spadnout pojištěnou weakness. A tu bychom mi mohli použít, ale, nebo tady přece musí být nějaký houby, ne? Tady ty jsi neměla žádný houby, neměla, tady je Spawn Witch. Diamant, tady jsem ještě zapomněl. Protection, hele, tady máme dokonce, si můžeme dát na boty. Ale, oh, to si jako vemu všechno tady, to se mi jako líbí. To Spawn Witch se mi docela hodně líbí. To bych mohl zkusit využít. Protože to bych potřeboval nějaký looting. Tady bych potřeboval looting, no, který samozřejmě nemám. Tady nahoře nikde asi mushroom nebudou. Tady dole asi taky nikde mushroom nebudou. Ach jo, ach jo. Tady určitě mushroom nikde nebudou. Ty krása, tak já nebudu mít nové houbu. Tak já bych se měl ještě podívat rychle do toho nedru, jestli náhodou tam nějaká houba jako nezbyla. A nemůžu z té věčky normálně získat nějakou potion. Nemůže ona to hodit, třeba že bych si ji tam někde zavřel. Pokusy s věčkama, že by ona hodila na toho zombíka, že bych jako udělal, že věčka hodí potion of weakness na toho zombíka. A já mu pak dám zlatý jabko. Taky by šlo, ne? To zní jako plán. To zní jako plán, který nevyjde. Tak tady určitě houby nejsou. Tak to je zlý. To je zlý tohle, to je, to mi řekněte, že tady nedají houbu. No nic, já se jdu ještě rychle mrknout do toho nedru. Tak jo lidi, rozhodnul jsem se, že uděláme ještě jednu riskantní věc. Totálně jsem se slíknul, mám s sebou jenom jedno kuře, zlatý blbej meč a jeden stone pickaxe. A zkusíme Zkusíme udělat Geronimo nálet. Jestli mě tady hned nezabijou, na 31. level úplně kašlu, to je mi úplně jedno lidi, to je mi fakt úplně totálně regál. Že mám 31. level, to prostě nebudu řešit. Já prostě jenom chci, doufám, že tady nebudu úplně naspawnovaný, že na mě nebudou naštvaný. Já prostě jenom chci doběhnout někam a zničit co nejvíc těch spawnerů. To je prostě můj cíl, což znamená, já tady teďkon vyběhnu, za sebou tady zavřu nějak. Vyběhnu tady prostě úplně regulérně. Tady takhle. A rychle jdu nahoru, což se mi asi nepovede. Ale počkej, možná povede. Tak to se mi určitě nepovede, lol, tak to jsem umřel hodně rychle. To si děláš srandu, ne? Počkej, to jdu ještě zkusit jednou. To takhle rychle nemůžu umírat. Tak jdem! Kde je ten, spawner? Dělej! Ne, když chtěl diamantový krumpáč, tak to zničím, ach jo, ale samozřejmě s diamantovým krumpáčem bych tam asi nelez. Jo, tak to taky není dobrý plán, dobře no, tak dobře, tak dneska to prostě jeden špatných plánů, tak dneska je to totálně, absolutně nejvíc vyfejlený let's play, jakékoliv série jsem točil, úplně ever, takhle špatný let's play, respektive takhle nepodařený, všechno na co jsem šánul se totálně podělalo, chtěl jsem tady udělat fermentovaný pavoučí oko, což mi nevyjde, protože nemám tu mushroom, já si myslím, že z týhle to nejde, můžeme to ještě teda jenom tak pro jistotu jako zkusit, ale já si myslím, že z týhle tý houby to nejde. A jestli jo, tak by to bylo ultra vtipný teda, ale podle mě to nejde, jasně, já na to potřebuji tu hnědou, no. V nedru jsme v podstatě taky nic neudělali, takže snad příště bude líp, no, každopádně já vám pro dnešek teda děkuju za zhlédnutí, pokud se vám moje utrpení líbilo, tak rozhodně dejte like, budu za to hrozně moc rád a budu se na vás těšit u příštího dílu Let's Play ze hry Minecraft tady z mapy Cube Survival tady na Grunexu, mějte se fajn a díky moc, ahoj.